lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude top 5 nesatisfying věcí. Jsou to opravdu nesatisfying věci, které se, když se stanou, tak je to opravdu nesatisfying. Vlastně proděláte velkou nesatisfakci. Teď. Koronavirus. Já jsem se polil! Když se polejete, je to velmi nepříjemné. Můj život je špatný. Musím se zabít! Hej! Ještě jeden život! Wow. Kleju! Nesatisfying věci only. Když se chcete zabít, ale náhodný bezdomovec vám řekne, že vám přidává jeden život, je to velmi nepříjemné. Právě jsem vstal a jdu si namazat máslo na chleba. O ne, to není chleba, ale moje ruka, to je tak nesatisfying. Je velice nepříjemné, když si ráno chcete namazat chleba, ale pak zjistíte, že to není chleba, ale vaše ruka. Doufám, že je můj pes v pořádku a nevraždí ho žádný ďábelský démon. Na teď. O ne, to je tak nesatisfying. Tak to je špatný. Přestaň dělat ty nesatisfying věci. Velmi nepříjemné je, když si myslíte, že vašeho psa nevraždí záhadný démon, ale on ho vraždí. Poslední nesatisfying věc je tahle kamera a můj otravný hlas. Těším se na další top 5. Nezapomeňte hodit zvoneček a kliknout odběr. Ahoj.